Je opět letní neděle, ale ne taková ta prázdninová neděle se svou letargií a nudou. Já jsem to poznal dnes ráno doma, když jsem narazil na hromadu zábavných knížek, které jsem si od loňského podzimu střádal, že si je letos v létě přečtu. Nedostanu se k tomu a budou muset asi počkat ještě jeden rok. Neboť je neděle 28. července roku 1968. Taková nervózní neděle. Lidé stojí v ulicích fronty, aby mohli připojit svůj podpis na listinu, aby těch 14, kteří v nejbližších hodinách nebo dnech budou bránit naše zájmy, vědělo, že my, těch 14 milionů, stojíme za nimi. Je to taková nervózní neděle. Lidé se předčasně vracejí z víkendu, aby zapnuli televizory, protože chtějí slyšet lidi, jimž věří. Já nevím, čím to je, že když je člověk nervózní, nebo má strach, nebo úzkost, chce slyšet slovo člověka, k němuž má důvěru, o něhož se může opřít a kterého má rád. A proto se ptám, co tomu říkáte, pane Verichu? Tak vám děkuji, řekl jste to moc pěkně, pane Škutino. No, co tomu říkám? Říkám tomu to, co tomu říká těch 14 milionů. Já myslím, že v této situaci ani nezáleží na tom, co říká jednotlivec, ale co říkáme všichni. A zaplať pánbu, my všichni říkáme to tež. Já myslím, že, jak jste správně řekl, jak lidé čekají na ulici ve frontě, aby mohli podepsat to provolání literárních listů, že to je jeden z nejkrásnějších pohledů na ty národy. Co si vzpomínám. Já se pamatuju před 30 lety, v 38. roce, to bylo naposled, kdy jsem viděl takovou jednotu a takovou spontánnost u všech nás, kteří jsme se tady narodili. A teď to vidím podruhý. Čekal jsem 30 let, ale stálo to za to. Sám si nikdo neví rady, dejme hlavy dohromady, snad se nám to povede. To jsme zpívali s Voschovcem kdysi, jestli se pamatujete. A teď je ta chvíle mít ty hlavy pohromadě. Víte, já jsem se snažil, teď všichni myslíme na to též, ne? V té záplavě slov, těch velkých slov, co teďka jich je vzduch plný, najít smysl těch slov. A porád jsem slyšel přátelství a bratrství. Víte, pane Škutino, já sám o bratrství můžu těžko mluvit, protože já jsem bratra nikdy neměl. Tak já tu instituci z vlastní zkušenosti neznám. No tak jsem se obrátil, kam se člověk obrací, obyčejně do dějin, že ano. A začal jsem zkoumat, kde se vyskytlo nějaké bratrství a přišel jsem na hodně případů. A jeden není tak starý konečně, o příklad bratrské lásky, bratři Kennedyové. Ale tak, když jsem šel hodně daleko a hluboko, tak jsem přišel na dva bratry, z nichž jeden se jmenoval Kain. A tak mi napadlo, že vlastně bratrství, to je úděl, to není volba. Bratra vám přidělují rodiče, nebo snad osud, podle toho, jak se na to díváte. Ale přítele si volí člověk sám a dobrovolně. No a tak mě začal zajímat to obsah slova přátelství. A našel jsem znamenitou esej, kterou napsal Sir Francis Bacon. A to byl moc chytrý člověk, který alžbětinské době, kterému se dokonce připisuje autorství Shakespeareových her. A tehdejší, já nevím kdo přesně, ale říkali mu sekretář přírody. On znal všechno. A ten napsal o přátelství znamenitou esej. A on dělí přátelství vlastně, říká, že se skládá ze dvou částí. Ta první část, to násobí život, to násobí radost ze života. To dává člověku radost a příjemný pocit, že může být v blízkosti člověka, kterého obdivuje, kterému věří a kterého miluje. A současně mu to dává pocit, že sám je obdivován a milován a že se mu věří. To je ta jedna část, která násobí. A pak je ta druhá část přátelství, která dělí.
A totiž to je ta část, kde se s přítelem člověk dělí o starosti a o bolesti, protože někdy osud naloží člověku na ramena takový balík, že ho sám nemůže unést a potřebuje někoho, kdo by mu pomohl. A to je funkce přátelství. Ovšem, podstatou toho je důvěra a víra v toho přítele, protože právě přátelství znamená, že když někdo přijde k vašemu příteli a začne vás pomlouvat, tak ten přítel ty pomluvy vyvrací. Ten ví, že lžou, protože on vám věří. A to je podstata přátelství. Je nejenom láska, ale i víra. Ano, a tak jsem viděl, že najednou v hledání obsahu slov člověk nenajde odpověď a radu na takovou situaci, které jsme, ale stala se věc podivná. Já dostávám dopisy a jeden ten dopis byl velice tlustý a protože jsem člověk zvědavý, tak jsem tu tlustou obálku otevřel první a tam byla tahle knížka. A poslal mi ji kdosi, koho ani osobně neznám, z Hradce Králové. A já jsem ji otevřel, tu knížku, a začal jsem číst a najednou mě napadlo, že tohle je vlastně vzkaz. To je vzkaz od jednoho velikého vlastence, který svému vlastenectví obětoval život. Já bych ten vzkaz rád vyřídil. A začnu číst třeba tady. To máte tak, píše. Ono je dobře, že jsou mezi národy sloni a poníci. A je dobře, když ti mrňousi dostanou čas od času trošku na frak, když zapomenou třeba, že musí do houfu. Jenže přitom nikdy nesmí zařvat žádný z těch malých, jak se lidově říká. Protože mrňousové mají zrovna tak nesmrtelnou duši jako ti velcí. S tatou jsme často mluvili o malých národech. S tatou, pane Škutino, víte, kdo to byl tata? Pan prezident Masaryk. Ano, TGM. A toto říká jeho vtipný syn Jan. S tatou jsme často mluvili o malých národech. Já byl ovšem skeptik ve familii, ale starý pán nikdy nepřestal věřit, že mrňousové mají na světě zrovna tak své poslání, jako ti velcí. A když někdo hodil flintu do šita jenom proto, že se narodil jako Čech nebo Slovák a ne jako Rus nebo Američan, tata se vždycky rozčílil. Takovým lidem říkal vul. On rozlišoval mezi vůl s kroužkem a vul bez kroužku. Ti bez kroužku podle něj byli nebezpečnější. Ale v jedné věci jsme se neshodli. On věřil, že malé národy, jako třeba my Češi, by měly být mosty mezi těmi velkými. Mně se tato myšlenka nikdy moc nezamlouvala. Po mostech se šlape. Ale v tom jsem souhlasil se starým pánem, že člověk může být zrovna tak hrdý na to, že se narodil v Praze anebo v Bratislavě, jako kdyby se byl býval narodil v Moskvě anebo ve Washingtonu. A taky jsem souhlasil s tím, že máme ve světě na trh nosit výsledky našeho politického myšlení a vyložit je pěkně vedle zboží z Washingtonu, z Paříže, z Londýna nebo z Moskvy. A že se sice mrňousové mohou moc věcem naučit od těch velkých, ale taky je můžou let čemu naučit. No to se ví, že se máme učit od těch velkých, ale ne se po nich opičit a papouškovat. Národ, ať je malý anebo velký, nesmí nikdy ztratit svou původnost, jinak by přestal být národem. S Karlem Čapkem jsme si taky mockrát povídali o malých národech a o těch velikých básních a veliký zahradník před Hospodinem, Karel Čapek. A jednou, když jsme zase takhle mluvili, on povídá, podívej se tamhle na ten strom, jsou na něm veliké větve a malé větve. A ty velké podpírají ty malé. A jde z nich míza do těch malých. A neberou těm malým větvím mízu.
Takhle by se měli chovat velmoce k malým národům, povídal ještě Čapek. No, člověk může věřit buď na násilí, anebo na ideu. Ale když věříte, že člověk je opravdu, jak nás učili ve škole, homo sapiens, a že velikost se nesmí měřit podle toho, kolik kdo má tanku a kanónu, ale podle toho, jak původně a jak hluboce umí myslet, tak vám můžu dát 1000 příkladů, které dokazují, že se velké myšlenky můžou narodit zrovna tak dobře v poslední české nebo slovenské vesnici, jako v nějaké té metropoli s miliony obyvatel. A on pak říká dál, vy víte, že jsem neroztrhal moc podrážek cestou do kostela a kalhoty nemám na kolenou moc prošoupané od klečení. Ale na jedno jsem vždycky věřil, že nás Pán Bůh udělal všechny stejné. Jeden je bílý a druhý černý, jeden je krásný, jako vy a já, anebo poděbaný od neštovic. Ale všem je nám zima, když venku mrzne. A všichni se potíme, když praží slunce. A všichni musíme dýchat, abychom se neudusili. A všechny nás nakonec odvezou. No, jinými slovy, všichni jsme smrtelní. I nesmrtelní. Ale pro tohle nesmíme jeden z druhého dělat otroka. Pro tohle každý, ať jeho táta byl prezident, anebo dráteník, musí mít stejnou příležitost žít plný život. Nikdo si nikdy nesmí myslet, že je něco víc nebo lepšího než ten druhý. Možná, že toho má víc makovici, možná, že nosí lepší košily, možná, že má fortelnější ruce, možná, že má větší bicepsy. Ale tohle všechno ho jenom zavazuje, aby toho udělal tím víc, pro ty s menšími bicepsy a s horší košily. Jenže tomuhle můžou věřit jenom a rozumět jenom ti lidi, kteří mají rádi lidi. Mít rád lidi a milovat lidi, to je to celé tajemství a jediný recept na štěstí. A to platí pro všechny. Pro mě, pro vás, pro Stalina, pro Trumana, pro celý svět. Já nevím, snad by se dala dodat ještě tadyhle jedna zajímavá myšlenka. Někdy si myslím, že jsme udělali velikou chybu, když jsme nechali o svobodě mluvit jenom básníky a táborové řečníky. Básníci nedefinují věci moc přesně a už vůbec nedefinují věci jasně táboroví řečníci. O svobodě jsme měli nechat mluvit učitele. Děti se měly učit o svobodě ve škole, docela vědecky, tak jako se učí číst a psát a počítat. A měl to být povinný předmět, náramně povinný, každý den. A měli jsme je učit, že svoboda není jenom takovéto láska, páska a vlast, mast. Že to není jenom to básnické volání po křídlech. Měli jsme je učit, jaký je rozdíl mezi skutečnou svobodou a anarchií. Jak svobodu je třeba vždycky spojit s kázní. Jak každý může dělat, co chce, jen pokud přitom nešlape sousedovi na kuří oko. Jenže s lidma je těžko. Dovedou si věci vážit plně jenom, když je na chvilku ztratili. To platí o svobodě zrovna tak, jako o všem ostatním. Dokud vám někdo nestojí za zády a nepoloží vám revolver mezi lopatky a nediktuje vám, co máte psát a říkat a učit, nevíte opravdu, jaká je to veliká věc, když smíte psát a říkat a učit, čemu sám věříte. A to je ten vzkaz.
Tak vám děkuji za tento vzkaz a za tuto lekci svobody.